Já bych chtěl jednu vanilkovou zmrzlinu točenou, malou. Bez polevy? Bez polevy, no. Jenom 20? Jo. Dobrý den, já bych chtěl vanilkovou zmrzlinu, točenou, jestli máte. Jednu? Jo, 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 jednu malou. Jiné přání? Ne, ne, všechno. Poprosím 19 korun, jak můžete spojit. Jo. Dobrý den. Kolik to je? 19. Hezky, tak to si nechte. Už se nedám v nějakém pytlíku, ty. Co? Už se nedám v nějakém pytlíku. Snad. Jen. Díky, Rafa.